Tímto videem odstartovávám svůj 365 dní výzvu na vytvoření značky oblečení, nebo celkově značky 365 dnů. Dneska je 28.1.2026. Já tu sedím, značka existuje, neexistuje, nikdo o ní neví, prostě kromě mých blízkých. Dávám 365 dnů, že tu značku rozjedu jak zmrt. 365 dnů a ta značka bude mít kurva úspěch. Prostě bude mít kurva úspěch. Začátky počítám s tím, že budou vždycky těžký, samozřejmě jasný. Ale co? Mě baví kurva riskovat, ne? Takže tohle je první den, co rozjíždím značku, která se bude jmenovat In Love in Sex. Jakože s láskou v sexu. Ale je to vlastně s láskou k sexu. Takže se můžete těšit, budu to tady všechno, úplně všechno to tady budu dokumentovat krásně na YouTubeko. Chci z toho udělat úplně dokument, jak zmrt. In Love in Sex. Dole je odkaz na web, který momentálně už existuje. Samozřejmě tady to video, který vydávám, tak už bude více dnů. Nevím, jaký to bude za 30 dnů. Třeba budu milionář, třeba ne, to nikdo neví. Ale zkrátka a zjednodušeně dávám si 365 dnů na to, abych kurva začal něco dělat a risknu ten svůj drahocenný čas a šel do toho prostě. Ať to stojí, co to stojí. Proč zrovna In Love in Sex? No protože kdo nemiluje sex, ten kdo ho neměl. A nebo ten, kdo ho měl a byl na hovno, tak ho nemiluje možná. Já tuším, víš co. Já, i když to tak vypadá, už jsem sex párkrát měl. Neříkám, že vždycky byl dobrý, jo. Nebo jako pro mě to dobrý konec vždycky byl, co si budem, že? Ale jestli i pro ty druhý, určitě nějaká ta chybička naskytla, víš co, někdy. Jakože ne pro mě, ale pro tu druhou osobu. Já jsem jako se někdy i snažil. Samozřejmě to byl vtípek, jo. Krátka, jasně, tohle je první den, kdy začínám se značkou In Love in Sex na 100%. Web mám momentálně hotovej. Začínáme od 0 korun. Já mám 0 korun na tu značku. Nebo, abych řekl pravdu, nějaký ten měsíc, myslím si, že 2 měsíce, sbírám 100 koruny, tady do krabičky od koňavky. No a jakože pár těch stovek prostě jako už mám. Počítal jsem to, jich tam 48, to znamená 4800 korun mám na značku oblečení prozatím, což si myslím, že je krásný základ. Musíme samozřejmě vymyslet nějaký ten produkt. To znamená produkty. Co jsem zatím vymyslel jako produkty? Jako první produkt jsem vymyslel záchodový prkínko. Ptáte se, proč kurva záchodový prkínko do hajzlu? Jako malej kluk, když jsem se stěhoval sám, když mi bylo malej kluk, když mi bylo 17 let a stěhoval jsem se poprvé do svého bytu, bydlel jsem sám, řekl jsem si, pičo, já už věděl, že nechci pracovat prostě, nebo jako, že jsem pracovitý, ale nechci pracovat ve fabrice, chápeš? Pracoval jsem v byle, dělal jsem skladníka rok a půl, asi 2 roky, rok a půl. V tomhle období jsem chtěl zkusit nějaký podnikání. První, co mě napadlo, budu prodávat svítící záchod, kámo. Světílko do záchodu prostě. No a to jsem prodával a prodal jsem úplně všechno. Hodně toho jsem rozdal, nebylo to vůbec. Nešel jsem ani do mínusu, ale ani do plusu. Prostě to bylo nevýdělečný, ale ani neprodělečný. Dal jsem několika lidem zadarmo, vole, svítící záchod. Já jsem měl krásně doma svítící záchod. No a ten zbytek jsem prodal, nebo jsem u něj udělal nějaký soutěže, zpropagoval jsem se Instagram, bla bla bla. Pro mě určitě plusový. Vyzkoušel jsem si věci, bylo to super. Proto hodlám pokračovat, protože prostě pro mě je to nějak vzpomínka, přijde mi to hezký. Záchodový prkínka, který jsou sex, mi přijdou skvělý. Následná ukázka, vypadá to nějak takhle. Já vím, vůbec to nevypadá úplně nejlíp, ale bylo to dělané s láskou. Není to drahá věc prostě, je to jednoduchá věc na výrobu. Zanechám na tom srdíčko, všechno to dělám ručně já, což jde vidět, co si budem. Používám to jako podložku pod pésko. Vypadá to stylově, náhodou. Samozřejmě, když to někdo koupí, tak k tomu dostane jakoby i to, na čem se sedí a bude mít prostě prkínko k záchodu. I my doma to máme, takže krása. První produkt. Jako další produkt, samozřejmě klasika, jednoduchá trička, klasika. Ještě jedna důležitá, co se týče ty značky, je, že to oblečení je, vy to nevidíte, ale oversized. Všechno to oblečení bude totálně oversized, prostě velký, potom ta značka bude. Nejlépe s dlouhým rukávem samozřejmě, pokud to půjde. Ale pak jsem tak přemýšlel, co dalšího. A teď přijde to hlavní. In Love in Sex, neboli sex s červeným X. Je to provokativní, je to sexuální. Červený. Co by bylo tak nejvíc vhodný jako produkt In Love in Sex? Spodní prádlo? To jsem to ale hlava, co? Spodní prádlo, křičník. Asi ten nejdůležitější produkt prostě, který chci, díky kterému chci, aby značka In Love in Sex, nebo zkráceně sex, byla známa. Spodní prádlo, jako sex, s láskou k sexu, spodní prádlo. Mít tady napsáno sex, ideál, dokonat. Takže spodní prádlo. Teď už jenom vymyslet. První úkol, který budu dokumentovat.
Takže první úkol, najít někdo, kdo umí designovat, sednout si s ním a vymyslet design toho spodního prádla. Takže najít někoho, udělat design. To je hlavní úkol, který je rozdělený na 2 úkoly. Tenhle úkol budu dokumentovat. Jdu rozjet sociální sítě, jdu projíždět a jdu nabízet. Musím to vymyslet. Máme na to 365 dní. Tyhle videa bych chtěl vydávat minimálně jednou měsíčně. Minimálně, to je prozatím můj plán. Jednou měsíčně vyjde video, jak to jde prostě. A bude vycházet vždycky v pondělí. Vždycky v pondělí prostě. Držte mi palce, dám do toho hodně.